Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství. A dneska jdeme zase na nějaký sektičky. V minulém videu jsem vysvětloval sektu v Knutby a docela je to pro vás důležité, pokud chcete pochopit tohleto video. A zároveň budeme mluvit o Loving Hutu, takže pokud jste neviděli video o Loving Hutu, tak taky se nebudete chytat. Ale nevadí, prostě jdeme na to. Jak už víte z jednoho videa nedávného, tak jsem byl v bytě, vlastně napsal jsem na hlavní e-mail Supreme Master TV v Czech, v Česku. Napsal jim, odkud jsem z Prahy, a řekl jim, že bych chtěl se nechat zasvětit do jejich tajné meditace Kuan Yin. Přímo od mistrně Ching Hai. No a byl jsem pozván do soukromého bytu, kde jsem teda mluvil s pánem, který byl úplně mimo. A pokud jste na Hero Hero, tak zase vidíte, slyšíte různý jako přímý snippety z toho rozhovoru. Na YouTube jsem vlastně skoro dával jenom takový jako malinký kousek a stejně tak u toho Knutby vlastně na Hero Hero najdete i části, kde mluví přímo sám Helge Fosmo. No a proč to zmiňuji? Protože Ching Hai je trošku něco jako Asa Waldau, akorát že šílenějšího. Je to vlastně nějaká charismatická vůdkyně, která vytvořila systém náboženský, ve kterém to není nějak jako demokraticky nebo transparentně daný, ale kde to je opravdu jenom na úctě vůči ní a na nějaké osobní poslušnosti tam v tomhle vztahu. Což znamená, že stejně jako u Asy Waldauové a Helge Fosmeho, Fosmáka, tak vlastně se umožňuje to prostředí Ching Hai právě vyniknout šíleným jedincům, jako byl ten týpek, kterým jsem se dostal já, který byl úplně mimoňský a který prostě věří v apokalypsu. A to je přesně ono. Stejně jako Ching Hai nemá přímý kontakt s tímhletím magorem, tak ona vytvořila systém, ve kterém on může vzniknout, jo? Ve kterém on může operovat. A on je přesně jako i týpek, který vlastně mi připomíná trošku toho Helgeho v tom, ne v těch promiskuitních věcech, ale prostě v tom, že je to člověk, který už měl předtím nějakou minulost, jakoby náboženskou, a může v případě, že se jako mu znelíbí tohleto společenství, nebo jenom tím, že mu bude dána ta moc, jako už s tím operovat. No, v tomhletom díle s váma proberu tuto brožurku, kterou dřív rozdával Loving Hut. Je docela známá, dostal jsem ji od toho pána, jmenuje se to jedtonavas.cz. Základní znalosti zlatého věku. Moudrost, která vám určitě snad možná změní pohled na vesmír, život, svět. A já jsem si říkal, že ten časopis je docela dobrý v tom, že ukážu na i pozitivní rysy, i negativní rysy Loving Hutu, abyste pochopili, co je na tom sektářský a co ne. Tak první dvojstránka, jo, vypadá takhle. A je tady některé nemoci související s konzumací masa. Některé dopady jedení masa, některé následky konzumace mléka. Jo? A jsou tady různé jako věci, které nám to může negativně způsobovat. Nepotřebujete více vitaminů, ale méně jedů. Jo? Zase nějaký tady věci. Jako ten základní aspekt je jako asi dobře myšlený. Problém je, že tady už zase se to jako spojuje s duchovní devastací přírody a zdravím. Jo? Třeba. Nezávislost jsou bretariáni, dýchavci, lidé žijící pouze ze směné energie, jasně. Solariáni, vateriáni, jenom z vody. No, pod tím jsou zdraví, jo. Frutariáni, ovoce, ořechy, semena, jiné plody. Vitariáni, syrová strava, živá, nevařená strava. Pod tím je přežití, tam je veganská strava. Pozor, to je jenom přežití, vy musíte přidávat. Takže prostě rostlina. Pod tím je utrpení. To je vegetariánská strava. A úplně dole je vražda. Masitá strava. Veškerá masitá strava, včetně ryb, drůbež a vajec. I bio. V jakékoliv formě. Vaječné směsi. Bujony. Nezabiješ. Jste vrahem. Nebo za vraždu platíte. Jste odpovědní za otřesné utrpení zvířat ve velkochovech a vyvražďování na jatkách i rybářských lodích. Tyto otřesné praktiky jsou před vámi skryty, ale neděli se, pokud byste za ně neplatili. Jak zase tak sklidíš? Způsobujete nesmírné utrpení a to čeká i vás. Nemoci, pohromy a ztráty.
Čím dříve tomu porozumíte, tím lépe. Pokud to rychle nezměníte, pak nejpozději na sklonku života toho budete opravdu litovat a tím to nekončí. Duchovní zátěž. Jít do restaurace, kde se vaří maso. Minus 300 bodů. Strava s živočišnými složkami. Jedno jídlo. Minus 700 až 1000 duchovních bodů. Zabití jednoho zvířete nebo ptáka. 800 tisíc až 3 miliony duchovních bodů. Práce rybáře pro peníze 300 milionů až 1 miliarda duchovních bodů ročně. No. Pak je tady docela hezká tabulka. Tohle mi přijde třeba pozitivní. Kde jsou různý světové osobnosti, jejich důvody o změně stravy. Jo? Třeba Bill Clinton. V podstatě jsem přešel na rostlinnou stravu. Jím fazole, luštěniny, zeleninu, ovoce. Změnilo to celý můj metabolismus. Schodil jsem 12 kilo. Mike Tyson, Maneka Gandhi, Ban Ki-moon, to byl, že z OSN, a prej byl trajmunista, to je jenom takový jako drp, jo. Pamela Anderson, Pamela, to je skvělý, Ban Ki-moon, pod tím je Pamela Anderson a pod tím je Lev Nikolajevič Tolstoj, no tak to je v píči, kam jsme to dopracovali. Pak jsou tady různí sportovci, profesionálové opět. Podporuju, jo, super, že ukazujou tyhle ty věci. No. Pak je tady zase nějaká hrozná tabulka. Pravda o zásluhách. A to je zkrácená verze toho, co jsem vám už jednou natáčel o těch karmických bodech, kolik strašně, strašně ztrácíte bodů za každou věc. Jedna věc, která mě na tomhle baví, je třeba tady. Stvořil jsem všechna zvířata, aby vám pomáhala. Vyděláte-li za den 100 duchovních zásluh, 100 bodů duchovní zásluh, pak vám delfíni nebo velryby přidají další 40 nebo dokonce 50. Tak to je ne. To je úplně nějaký multilevel marketing, akorát že na karmu a na zvířata, jo. Síla duchovního požehnání životního prostředí. Třeba divoká kočka vám přidává plus 2 až plus 6%. To je pak jako nějaký RP. To je podle mě... Podle mě Ching Hai žije v nějaký alternativní verzi dračího doupěte, jo. Kvalita boha v království zvířat. Za prvý pes, za druhé velryba, za třetí delfín, za čtvrtý papoušek, za páté holub, za šestý králík, za sedmé kráva, za osmý jelen, za deváté želba, za desátý tučňák. Wow. Jedenáctý je páv, dvanáctý tuleň a třináctý prase. A na konci tabulky je prej hmyz. Pak je tady taková jako rádoby hezká, ale docela konspiročást, kde se snaží ukázat, jak v různých místech, na různých místech planety jsou zabijeny zvířata a že s tím souvisí nějaký katastrofy přírodní. A teď. Oni tvrdí, že třeba tady příklad. Japonsko tady někde vylovili já nevím kolik, tady 7,5 miliardy tun ryb. A oni tvrdí, zabíjeny ještě navíc tisíce delfínů a velryb. Oni tvrdí, že v mnoha vesnicích, které utrpěly, jo, pozor, oni tvrdí, že v roce 2011 přišlo jedno z pěti nejsilnějších zemětřesení. Nevím čeho, to tady neříkají. Podle záznamu. A nějaký hrozný tsunami přišlo a bylo tam 15 tisíc mrtvých. A oni tvrdí, v mnoha vesnicích, které utrpěly největší lidské ztráty, probíhaly v minulosti hlavně lovy ryb a velryb. No tak jasný, to bylo, oni asi lovili ryby a velryby tam, kde je nejlíp moře. A na nějakých místech a prostě tam asi logicky, čo, přijde tsunami. Já nevím, co čekali. Ale tohle mi třeba přijde šílený, jo. To je takový to karmický, co oni ukazujou. Já bych třeba věřil tomu, kdyby ukázali, že to, že tam vylovili ryby, že způsobilo nějakou devastaci jako na jiný úrovni. Ale ne, kurva, přece, že zemětřesení, když lovíme ryby. To nedává úplně smysl. Ale oni chtějí, aby to jakože vám dávalo karmický smysl. Zabíjení krav v Polsku způsobilo povodně. Jo. A zase, prostě to spíš jako ukažme, že to naše ničení polí dělá povodně. Že to, co děláme s krávama a tuto, zase způsobuje něco jiného, ale ne, přece nesmyslně. Zabíjení dobytka v Alabamě způsobilo podle nich tornádo. Zabíjení dobytka a ryb v Texasu podle nich způsobilo 13 000 požárů.
Pákistán s 3 miliardami litrů zkonzumovaného mlíka je prostě hrozně moc. A oni tvrdí, že přišli povodně kvůli tomu. Nový Zéland. Tak tam kvůli masakrování jehňat došlo k zemětřesení měsícem, jo. Queenslandu, podle nich v Austrálii, kvůli zabíjení dobytka došlo k sérii povodní. Jo, tam ještě teoreticky, helejte se, kdo ví, jak jsou ty farmy udělané, jestli něco nevypouští, nějaký ty jejich hovna, že jo, do toho přírody, jestli to něco je to možný, jo. Ale tady to tak není, tady je to spojovaný jakože kalamita biblických rozměrů. Jižní Afrika, zabíjení zvířat, tady dobytek a ovce, a kvůli tomu povodně. Už se to opakuje. Chile, výlov velryb a zemětřesení. Čína, mají prasata a zemětřesení. Čína, produkce masa a zemětřesení. Brazílie, produkce hovězího, prudké deště. No dobrá. Tajsko, 3 miliony zabitých kuřat denně a přišli povodně. Střední Amerika, dobytek a přišli povodně. No, tak dobrá. Tak jste si asi udělali představu. Moc zajímavý už to pak nebylo. Pak je tady zase docela část, která mi přijde hezká. A to je jako, že dali na jednu stránku, ne blbou Činghaj, ty vole, s jejím půdlem. Ale dali tam všechny různý významný duchovní vůdce, kteří, nebo víry, který teda mluví o veganství. Jo. Je tady z bahajské víry, bahajismus, z buddhismu, je tady z taoismu, je tady z džinismu, je tady, co ještě tuhleto, to mezi tím, že bych zapomněl, no nevím, co to je. Esejové, hinduismus, islám, judaismus, konfucianismus, křesťanství, sikhismus, tibetský buddhismus a zoroastrismus. Jo. No, já vám přišel už nějaký ukázky, když už mluvíme o tom veganství. Něco u čeho, tak tady, přečteme si, co říkají o esejcích, o těch jsem nedávno natáčel video o pokryfech, jo. Citace z Evangelium svaté dvanáctky. Ty vole, tak Plzeň už je korunovaná, dobře. Přišel jsem ukončit oběti a krvavé hody, a když nezastavíte obětování a jedení masa a krve, hněv boží se před vámi nezastaví. Pustý. Tak pojďme na islám teda zjistit, co nám našli k veganství. Za prvý prorok Mohamed, sbírka hadítů. No, to je dost všeobecná sbírka, to je ten jako název, ale budiš. Allah neprokáže milost nikomu, kromě těch, kteří prokazují milost jiným tvorům. No dobrá, to by se dalo nějak zmatrošit, ale... A pak zase někde jinde, nedovolte svým žaludkům, aby se staly hroby zvířat. Tak to už se mi líbí, to už je dobrý. A to je totiž takový, jakože asi tím nemyslí jako jenom... Možná myslí hřbitově zvířat. Jo, jakože, aby prostě zbytečně jsme jenom neměli prostě mrtvý maso ve svém těle. Konfucianismus ještě si dejme třeba, jo. Každý člověk má mysl, která nesnese pohled na utrpení jiných. Ušlechtilý člověk, který vidí zvířata naživu, nedokáže snést pohled na to, jak umírají, a poslouchat jejich smrtelné řádky. Nedokáže snést to, aby jedl jejich maso. A byl to Mencius, král Hui z Liangu, kapitola 4. Hustý. Nazdar! No, potom je tady, ještě si dejme na závěr, zoroastrismus. Je to z Vesty, svaté knihy, Venidal Fargard 5-20. Nebo 5-20. Tyto rostliny já, Ahura Mazda, Bůh, snáším na zem, aby přinášeli jídlo oddaným a krmení užitečným kravám. No dobře, tak jako... To docela chápu, ale to úplně neříká, že nesmíme jít maso, ale budiš. Pak je tady zase o zákaz konzumace alkoholu ve vírách, takže se nás tady snaží přesvědčit, že všechny víry jsou proti alkoholu a že to prostě způsobuje všechny špatné věci. Meditace na vnitřní světlo a zvuk ve vírách. Jo, oni tvrdí, že vlastně ve všech náboženstvích je vidět, že ti proroci byli na nějaký úrovni
zasvěcení vůči Činghaj, protože ona tvrdí, že když meditujete její Kuan Yin metodou, tak máte tu halušku světla a zvuku. A ten zvuk, tomu je setoval ten týpek, tak ten se vlastně mění jeho jako příjemnost, líbeznost, částečně hloubka a hrubost podle toho, jak jste duchovně vyspělý prý. Já si myslím, že jim jenom píská v uších, jo. Ale dobrý. Oni tvrdí, že třeba příklad, když je tady nějaká, co třeba on mi tvrdil, teda, nevím, jestli to tady přímo je, tady to teda není. Ne, tady to není. Ale on mi to vyprávěl, takže to použiju jako zdroj. Že třeba když Mojžíš přišel na horu Sinaj a mluvil s Bohem a slyšel dunění hromu, tak to bylo to, že byl na jedný z těch úrovní, když meditoval tam na té hoře, ale to byla ta nižší úroveň, proto přinesl nižší zákon. Jo. Takže takovýmhle způsobem, no, to je zajímavá vysvětlivka. No a pak je tady tajemství ono. Světa, průkaz skutečného mistra. Světlo a zvuk jsou měřítkem, podle kterého se pozná skutečný mistr. Kdo vám není schopen okamžitě předat světlo a zvuk, není skutečný mistr. Je mi líto, že to musím říct. Cesta k nebi je vybavená světlem a zvukem, proto vidíte svaté, kteří mají okolo sebe svatozář. To je to světlo. Oni prostě tvrdí, že při tom zasvěcení prostě totálně jako začnete mít nějaké halušky, když vám to otevřou, ale těžko říct. Oni vám teda mimochodem vás donutí vypít totiž něco jako zvláštního, jo. Jak už jsem vám jednou říkal v tom videu. No a na závěr je tady meditační metoda, meditace, teda metoda Kuan Yin. No a ještě zezadu, tady jsem si říkal, to je docela zábavný. Ještě, já jsem si říkal, je to málo ezo? Je. A proto je tady zadní strana. Pradávné tajemství plně osvícených mistrů. Jsou všechny znalosti opravdu důležité? Nebo nás jen klame mozek? Teď je nám dána příležitost studovat v této škole života. Blá, blá, blá. Říkáš už současně žijící osvícená mistrině. Plně osvícená mistrině. Ale já chci vidět tady. Tady je ze strany něco, který se jmenuje víte. Víte, co je to duchovní konto? To si u nich můžete otevřít spoření? Ne. Ale vlastně tak funguje, přesně. Vy jako máte duchovní konto, můžete si účinkaj založit spoření, abyste prostě to sloužíte jí. Víte, kdy mělo moře sladkou pěnu? V minulosti. Víte, co jsou to nebeské spojovací dráhy? Víte, kolik bylo planet se jménem Venuše? Víte, kdo s vámi může být u posledního soudu? Víte, kdy nastala globální katastrofa na Marsu? Víte, kolik planet již lidstvo zničilo svým konáním? Wow. Víte, kolik milionů lidí žije v podzemí naší planety? Víte, kolik lidí katastrofu na Marsu přežilo a kde žijí? Víte, co jsou to duchovní požehnání linie naší planety? Víte, co slíbil každý duch, než se mohl narodit jako člověk? Víte, jaké je duchovní tajemství bermudského trojúhelníku? No tak to ne. Víte, co jsou to nebeské brány, ty vole Stargate, a portály do nižších světů a pekla? Víte, kolik duchovních bodů musí bytost mít, aby byla člověkem? Víte, kolik duchovních bodů musíte mít, abyste žili celých 100 let? Víte, kolik duchovních bodů musíte získat, abyste se dostali domů? A to odkazuje na tu hlavní knížku Činghaj, která se jmenuje Přišla jsem, abych vás vzala domů a vytahla z vás prachy. Tak já doufám, že se vám tohleto líbilo. Jsem vděčný všem, kteří mě můžou nějakým sem podporovat. V popisku se podívejte na moje knížky o sektách, vydávám pořád nový, můžete se podívat na Hero Hero, kde mám teda ty necenzurovaný videa a vlastně teďka běží i ta akce na Buy Me a Coffee přes, vlastně můžete si objednat vycházející knížku, já teda píšu knížku o Scientologii, ona vyjde hlavně v angličtině, ale pár lidí mi řeklo, že by chtělo taky v češtině, jenom tak jako sběratelsky, takže kdybyste chtěli, tak máte tu možnost, protože pak už se to tisknout nebude. Tak se mějte krásně a těším se na vás zase příště.